No, opisníku, koukám, že se zvrátil. Pojď pověz mi, co je tam nahoře nového. Kníže, celý týden jsem důkladně šmíroval, jak jste nařídil. No a tady mám zaznamenáno. Stará Klepetová zase ukradla sousedce tři slepice. No, už jich je celkem 12. Na tu se podíváme. Podíváme. Kníže, nahoře strašně zdražili máslo. Normálně na tom chtějí asi začít kloudně rejžovat. Jo, a no. Starý pospíchal, zase naházel všechny prachy do bedny. Cože, kolik prohrál? To ani se neptejte, celou výplatu, no. Všechno, ne, se mrknem taky. Ale počkej, cože jsi to tam povídalo o tom másle? Kníže, já vám to řeknu přesně tak, jak to no. Začali ho vyvážet do ciziny, víte. No a kníže. Normálně, co nechali tady, prodávají za strašný prachy, minimálně 50 peněz, to byste koukal, no, všichni... Počkej, já jsem dostal čertovský nápad, brudní báro, pocen! Ano, kníže, co... Řekni, jak to vypadá s našima pekelnýma kozama. No, kníže, s těma našima starýma brecama to bylo takový darebný, ale víte, jak utek z té Tatry ten Tatra koze? No, jak se mě přišel nažrat? No, on se přišel nažrat, on byl celý hladovej, tak jsem ho nakrmila. Představte si, šoupla jsem ho do chlívku k těm našim starým kozám a on ty brece rozdojil a i on sám začal dojít. Z něj to kníže stříká, včera jsem si podojila 300 hektolitrů. 300 hektolitrů mlíka. Myslíte, že to z toho kozla bude mlíko? A co vy to asi jde? Teď jsem to koštovala, to víš, že je to mlíko. Ale počkejte, čertí, já jsem dostal pekelný nápad. My z toho našeho kozího mlíka budeme vyrábět čertovský máslo! Tak rychle po práci, ty mazej dojít a bude se sloukat! Sloukat! Šop! No, počkejte vy tam nahoře, já vám to ještě všechno pěkně zavařím! Tak! Jak si kroutí rypákem, jemu se to vážně líbí. Víš, komu by se to taky nelíbilo? To je hroznýho mlíka, mě už upadne ruka. To není možný, tohle švec takovýho mlíka. To ani tyhle starý breci nenarojej. To je plemeno, Tatra kozel totiž. To je plemeno, no jo, to je čo to plemeno. Co nese? To víš, jo, Helena, pojďte. Takhle to, pojďte, šlapa. Já jdu pro další várku. Skoč tam. Ale pro pána Četa, to není víno. Co to děláte, holo? Ale víno se šlape, máslo se přeci stlouká. Stlouká. Tak se na to... Počkejte, tady co si neudělám sám, to nemám, to je tajksa. Kloudně musí, jak tu matláš, tady bude nadávat. Ale prdláš. Jak tady s tím máslem, jak to balíte, holoto? No ale to si je krásný máslíčko. U nás na Čertovině, v mým pekle, máme másla dost, protože máme speciálního Tatra kozla. A já jsem dostal čertovský nápad. Tuto neděli udělám máselnou a každý, kdo nás navštíví, dostane ke vstupence kozku másla zdarma.